Rok se s rokem sešel a máme tady další Silvestrovský speciál v podobě hodnocení vašich kanálů. Tentokrát je 22. díl. Dámy a pánové, já vám velice děkuji za tuto sérii. Vím, že jsme si letos dali menší pauzu, že těch videí bylo míň. Každopádně jsem si je nesmírně užil a myslím si, že touhle sérii bychom mohli normálně zase pokračovat v následujícím roce, tedy v roce 2023, protože mě tato série neskutečně baví, baví mě, když můžu lidem pomáhat v těch čátcích a myslím si, že bychom mohli dosáhnout těch tisíce odběratelů, co nevidět, za které vám samozřejmě i velice moc děkuji, je to nesmírná podsta a vážím si toho moc, jste opravdu skvělí, každopádně to nezdržujme a pojďme se podívat, kdo se dnes dostal do tohoto velice vzácného hodnocení kanálu a na koho se dneska případně zaměří. Takže se pohodlně usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mej jméno je Fryer a ohňostroj, prosím. Tak a jako první kanál tady máme Barbara Sikorová, která má skoro 1500 odběratelů, takže gratuluji a velký potlesk poprosím. Já si myslím, že tento kanál si samozřejmě zaslouží velkou pochvalu, ale opravdu velkou pochvalu za tyto odběratele, protože to je opravdu jako klobouček dolů, jméno samozřejmě je zcela jednoduché a přitom prosté. Co se ale týče samotného banneru a loga, to už je věc jiná, samozřejmě by to chtělo menší úpravy, protože jak můžete vidět, tak to atd. Samozřejmě není úplně jako konsistentně tady Vyrovnánou. Každopádně logo a banner by měly být zesynchronizované. Víme, že se tady trošičku uh, dáváme na ten směr Disneyovek, případně Wednesday, což je za mě úplně super seriál, velice ho doporučuji. Takže já bych to zkusil nějak takhle jakože za zaplementovat tady do tohoto a myslím si, že by to vypadalo mnohem líp. Co se uh, samotných náhledů týče, tak náhledy jsou zcela a musím říct, že zcela jednoduché, konkrétně asi možná. Každopádně jako náhledy úplně v klidu, já si myslím, že tady asi není co vytknout. Samozřejmě můžete namítat, že by to mělo mít určitý styl, ale ono ještě záleží, jestli ten kanál ten styl vyžaduje či nikoli. Já třeba vždycky říkám, že aspoň třeba určité logo toho kanálu by mohlo být takhle, že si třeba vyrobíte nějaký rámeček s tím logem v rohu a ten rámeček bude obsahově na každé náhledovce. Vypadá to pak esteticky typ a každé to video pak vypadá, že je vlastně součástí tohoto daného kanálu, ale to je jenom takový jakože detail. Co se týče samotných shorts, vidíte, že ten kanál jede i na shorts, což je samozřejmě jedna z těch lepších funkcí, kterou i já chci samozřejmě v roce 2023 fakt jako vyjet úplně nahoru, takže snad se mi to podaří a nebudeme lenivět. Co se týče samotných informací, úplně jednoduchý popis, za mě je fakt jako v pořádku, můžete vidět, že nějaké odkazy tu nejsou, to znamená, že žádné odkazy tento kanál ani nevyžaduje a to je samozřejmě také zcela v pořádku, mil, skoro půl milionu zhlednutí, já si myslím, že zcela upřímné a registrace jako 2.6.2022, to je jako mega, takže za mě klobouk dolů a velké, ale velké díky, že tento kanál může být součástí této CZSK komunity. No a teď jdeme na samotné hodnocení. Tento kanál až na tu grafiku jo, a případně nějaké detaily si i tak zaslouží krásných 8 z 10 a myslím si, že tento kanál poroste mnohem a mnohem víc než je dosávadně. Takže Váro, hodně štěstí do budoucna a my jdeme dál. Jako další kanál tady máme Flyemy. A Flyemy to je přesně ten důvod, proč si někdy říkám, proč mi lidi píšou, když vlastně ten kanál vůbec jako nic nemá. Já, já prostě já nechápu, co tento člověk tímto sledoval. Já chápu, že to je prostě moderátor u mimovce, ale toto já bych třeba čekal mnohem, mnohem víc. Jako banner, logo, OK, jo, jde vidět, že tady typek buď to povede Flying Simulator nebo nějaké videa s letadlama, jo, nebo tak něco. Ale jak můžete vidět, tak tento člověk nedělá prostě žádný obsah, nedělá nic a chce po mně zhodnotit kanál. Já, já nebudu jako nespravedlivý, ale zároveň budu velice spravedlivý, ale tady nemohu dát ani snahu, protože tady prostě jako fakt nic není, když se podíváte. Takže tento kanál úplně bezkonkurenčně krásný, 0 z 10, protože tady nemůžeme nic jiného vidět, každopádně snad se do budoucna dočkáme obsahu i na tomhle kanále, mohlo by to být i celkem zajímavý, každopádně jdeme dál. Králík 47, to je kanál, který je bez banneru, dámy a pánové, to jsem tady už párkrát sice viděl, ale OK. Jasné, některé kanály prostě nepotřebují banner, takzvaně k čemu v uvozovkách, nicméně v celku zajímavý, ale podle mě jako, buďme k sobě upřímní, je to takové prázdné, ten banner mi to fakt chybí, jo ale to je čistě můj názor, jestli tobě to tak vyhovuje, proč ne. Logo je samozřejmě velice zajímavý a co se týče samotných náhledovek, OK, nějaké to kouzlo tam určitě bude a myslím si, že ano, to jsou ty začátky a pak si už nějak začal do těch náhledovek dávat více času a podle toho to taky tak vypadá, takže... Klobouk dolů. Každopádně můžete tady vidět nějaké ty let's playe, jo, GTAčko, Minecraft, takže je za mě úplně v pořádku. Co se týče samotného obsahu jako takového, tak v celku zajímavý, řekl bych, že nás je tady víc, co točí podobný obsah, ale buďme k sobě upřímní, každý jsme jiný, každý má jiný vkus a proto je to zajímavý. Každopádně tento kanál si myslím, že až na ten banner a určité menší chybičky, jo, podíváme se ještě na informace, jo, tady teda nemáme nic, protože když to není banner, nemůže to být ani popis, to je logické, tak si myslím, že tento kanál jako 6 z 10, já si myslím, že je úplně v pohodě. Jo, já si myslím, že to je takové krásné, jak by řekli ve škole, dobrý je za tři, takže jo. Mohl bych ti dát 5 z 10, ale jelikož máme ten Silvestr, tak jsem ti přidal jeden bodík, tak se snad nezlob. Takže 6 z 10 si myslím, že je krásné hodnocení. Každopádně my jdeme dál. Toto je kanál, který mě strašně mrzí, že už neexistuje a to je kanál Radim Show. Radim Show je prostě kanál, který měl potenciál, ten kluk prostě věděl, co jde točit, věděl, jak to podat ano, měl určité chybičky, měl určité nedostatky, ale ty máme všichni. Já mám ty nedostatky, vy máte nedostatky, nikdo není dokonalý, ten pořad byl mimochodem fakt super. Jo, takže tenhle kanál mě strašně mrzí, že už neexistuje, já jsem mu tu dál jako vzpomínku na to, že prostě tu byl a že nám bude navždy připomínat, že i ti nejmenší lidé mohou mít to největší srdce a mít potenciál točit na YouTube, takže radíme, velký shoutout a škoda, že už vážně, ale vážně netočíš, protože tohle, tohle už je opravdu velká smula. Každopádně my jdeme dál. Další kanál, který jsem si tady dovolil vyhledat, je kostka CZSKL TV. Je to můj kamarád, známe se už celkem dlouho, taktež přestal točit, úplně smazal kanál, ale smazal ho tak, že už neexistuje ani ten daný účet, jo, protože jinak bych vám ho tu ukázal, jo. Nenašel jsem ho tu, fakt ne, a tento člověk měl opravdu, ale opravdu obrovský potenciál a dovolím si říct, že možná i větší jako samotníkovi, nebo ať to nezní zas tak blbě a egoisticky, tak by to mohl být i nástupcekovi, o co tím chci říct. Tento člověk, kdyby zapracoval více na vyjadřovacích schopnostech a trochu s tematickou vlastně tou, co se týče banneru a podobně té vizualizace toho samotného kanálu, tak ten člověk to mohl dotáhnout mnohem, mnohem dál. Samozřejmě bohužel už to nedotáhne, protože tento člověk se rozhodl, že na YouTube definitivně skončí, nezanechal po sobě žádnou stopu a je to velká škoda, že tak talentovaní lidé prostě končí na tom YouTube a že to prostě nedotáhnou tak dál. Za mě je to velice, ale velice smutné ale co se dá dělat, je to jeho rozhodnutí a my ho musíme takto respektovat. Každopádně klobouk dolů za to, co směl a za mě si měl krásných 8 z 10. Kdybyste teda ještě existoval, s tím je taky radím. Takže velký shoutout a doufám, že se vám bude dařit aspoň v osobním životě a že budete mít hlavně zdravý život a úspěšný. Toč vše. Každopádně my jdeme dál. No a jako vždy se podíváme na někoho, kdo už tady párkrát byl. Samozřejmě mimo věc je typek, který si zaslouží mnohem větší podporu. Vidím, že od včerejška si konečně dostal dva odběry, že 161 odběratelů, to je mimochodem takové krásné číslo. Samozřejmě pojďme tento kanál podpořit, ať má za chvilku 200, ať si mu tam odemknou další výhody a pojďme mu tam potom nasázet i 500 odběratelů, za které pak může i označovat lidi v chatu a tak dále a tak dále. Myslím si, že to je pak ještě více úžasné. Tento člověk má by the way 15 let, já jsem teda typoval, že je v mojich letech, ale zjistil jsem, že jsem o dost let starší, takže nevadí. Každopádně i tak mladší člověk může dělat super content a tenhle člověk, kdyby trošku více zapracoval na vizuálu a vyjadřování, tak si myslím, že jeho kanál je bezchybný. Můžete říct, že to říkám až s moc velkou nadsázkou, ale já prostě, když vidím potenciál, tak ho dokážu vyzdvihnout a tenhle kanál ho určitě má, určitě, stoprocentně, potvrzeno, sečteno. Takže jo, to by bylo z tohoto hodnocení kanálu všechno, Jdeme na závěr. Já to tu říkám teda v každém díle a řeknu to tady ještě jednou. To, že se občas někdo nedostane do hodnocení kanálu, ještě neznamená, že se z toho nemůže poučit. Pokud znáte kanál Nejfake, tak ten vydával hodnocení kanálu. Já jsem sledoval každý jeden díl, samozřejmě, tak jako i vy, jsem se pokoušel dostat do jeho hodnocení, protože mě strašně zajímal jeho názor na můj kanál. Ale zároveň jsem si z každého dílu odnesl vždycky nějakou věc, kterou jsem za, jako následně implementoval do svých videí a ono to očividně i fungovalo. Takže si můžete učit i samozřejmě o těch největších mistrů a myslím si, že to je mnohem větší úspěch, než se dostat do samotného hodnocení. Nicméně, když už se do toho hodnocení dostanete, tak musíte samozřejmě čekat nějakou pochvalu, ale zároveň, co musíte čekat mnohem víc, je samotná konstruktivní kritika dvě slova, která jsou velice důležitá. Každopádně já tady nejsem o to, abych někoho zhazoval, já jsem tady o to, abych vám pomohl. Takže to berte s nadsázkou tu moje hodnocení a ne úplně doslova děkuji. Tak a tohle by bylo všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám tohle hodnocení líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud ještě nemáte, budu za to moc rád, protože přeci jenom za chvilku už máme tisícovku a to už je přeci jenom nějaké to čísilko, takže pokud máte nějaké kamarády, určitě je kontaktujte, že existuje kanál Fryer a že by jim mohl i teoreticky pomoct, pokud už vlastní nějaké svoje kanály. Každopádně ještě jednou děkuji moc za tento rok, já jsem si ho nesmínil už, získali jsme spoustu nových odběratelů, spoustu nových lidí na tuhle bezva komunitu, a myslím si, že bychom to mohli pokračovat i mnohem, mnohem dále. Já samozřejmě budu muset v roce 2023 zabrat, co se týče času, ale nebojte se, to se všechno dá krásně zvládnout. No a kdo ví, možná bychom do budoucna přešli na full-time streaming, ale ještě uvidíme, jak to celé bude. Každopádně, tímto bych vám chtěl i samozřejmě popřát všechno nejlepší do nového roku. Hodně štěstí, zdraví, úspěchů, ale hlavně to zdraví, protože, jak víme, tak zdraví je dneska velice důležité. A nějakou tu lásku, pokud ještě jste nenašli, tak věřím, že ji určitě najdete. No a já se na vás budu těšit opětně ve středu, ale už v následujícím roce. Takže se zatím mějte lidi a ještě jednou děkuji za krásný rok 2022. Byli jste skvělí, já si to užil, jen tak dál. Takže se mějte a hlavně bez zdraví, bez zdraví a s velkým ohňostrojem. Čus.